Takže já bych vás chtěl přivítat u dalšího custom story o amnézie. A tentokrát jsem se rozhodl zahrát si custom story jménem Sealed. Doporučuji mi to kámoš a říkal, že se u toho podělám strachy. Tak uvidíme. Zajímavý obrázek. Takže já to startnu. A pokud neoslepnu z toho světla z té webkamery, tak se možná dožiju konce. Že dva pokoje odsud je někde lanterna, dobře, takže já nic nevidím, ale ovšem toto je příjemné. Nic nevidím, musím jít fakt poslat. Ti jebene. Já nic nevidím vůbec, Že by to bylo tady. Já si musím nastavit brightness, protože takhle tady fakt nic neuvidím. Jo, to je lepší. Aspoň do té doby, než najdu tu blbou lanternu. Mám jí. Pohodě. Takže teď se můžu zase vrátit zpátky. A dáme to takhle. Takže. Je to má fajn. Konečně světlo. Hajzle! WTF, tudy jsem prošel. Co? Kámo, či jebě? Tak jo, tak já jdu spát teda, no, než myslíš. Night, co, jo, takže teďka jsem v modu noční můry. Prostě mám noční můru, fajn. Takže jdeme. Nechápu. Smysl tohohle. Ti mrdá, ty vole, ne? Teď, běž, ne, nech mě být. Nech mě, nic neudělám. Dělej, kreténe, běž. Ty král. Já vůbec nevím, co dělat teď. No to vím, že do toho pokloku let, ty vole. To si mi fakt moc nepomohl. Kreté, nech mě být. Co? Ježiši. Tam žít rovnou? Můžu jít tam rovnou? Jo, vlastně ono to vždycky, když mě zabijou, tak. A kde jdeme? Jo. Takže noční můra skončila. Jouč. Tak. Aha, mi to vyměnilo. Tady jako by potřeboval olej, fakt skvělý. Tady nic není. O, klíček, tady máme klíček. Tady nic. Tady taky nic. Tady to není od těch dveří, jak je to od těch druhých. Pojď. To doplním si pak ten olej, až budu zpátky. Jsem jí zavřený dveře, ty. Byl za mnou. Kašlu na tebe. Nebudu tě tahat sebou. Cože? Co? Co se děje? Co ti jebe? Zvedni se. Co je? Co ti je?
Fú, kámo. Vidíš se s ně. Další pokus. Ty vole, co je? Co nic neděje? Dej chy... Co? Co? To jsi nechápu. Zase mám noční můru. Zvedni se, blbečku. Ale hej, lísteček tady máme. Oh, jo! Nepočkej, aha, já jsem si říkal, že to je jaký jiný jazyk to je. I've hidden the key in this room under one of the barrels. Ha, jsem dobré. Takže barely. Nemám je rád. Určitě to bude tenhle ten napravo. Ne, sakra. Ti mrdáne, kde seš, vole? Vole. Běž. Ať už je za mnou nebo není. Běž, běž, nezastavuj se, ale za mnou běž. Což je druhej. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Co to je? Zvedni se. Si myslím. Aha, takže ty noční budu mít furt, dokud budu tady v tomhle blbým baráku. Jo. Olej, olejíček. Myslím, že můžeme jít pryč odsud. A můžeme pokračovat dalších dveří. Které jsou tyto? A jsou to ty v tom mým pokoji. Aha. Ne, aha. Miliony dalších dveří, takže... Asi budu... Asi zjistit, kterým dveřím to je. Jo, máme. Dveře. Nevím, rád zbijím sklo, i když tam nic není. To bych nebyl, já bych tady nerozmlátil všechno. Nepřeházel, nic tady není. V kamnech nic není. Barel si beru sebou. Ty vole! Sposral, ne? Ty vole. Na začátku to je ta příšera. Skoč na to, ty vole! Hovado. No já vím, ježiš. Bože, to není možný. Kretenská ryba. Oh. Aha. Takže tohle to mě vždycky štve, že když umřu, tak ta nestura už tam není. To by mohl tak nějak vymyslet už u těch. Protože tak vlastně už nikdo nepronásleduje, je to absolutně
Na hovno. A zbytečný. Co se dá dělat? Ta hudba se mi líbí. Ty vole, grunt. Jasně, ty vole, jdi do prdele. No, proč je grunt tak rychlej? Proč jsi grunt? Grunté! Kurva byla! Superlák! Jo! Já to odemknu. Já to... Kretén, vole, mě musí zabít přitom ještě. Tak jo, a do třetice. Čeho dobrého. Obě monstra už tady javno nejsou, dveře jsou odemčený, já mám zlomenou ruku tady. A pokaču dál. No, ještě ty dveře rozmlátil. Já jsem odemknul, ty hovado. Skvěl. Takže. Další noční můra za mnou. Zvedej kotvy, kámo. Tak, tak se mi to líbí. Počkat, já ty dveře předtím neodemknu. tak to potom jo, no. Já opravdu nemůžu na kudy. Že by můj legendární zásek? Všechno je zamčený? Hajzlové? Jsem tady křeček v kleci, ty. Takže. Musí tady být klíček ke dveřím nějaké, jakýkoliv, který bude určitě pod bednou schovaný, nebo absolutně netuším. Kam jste mi schovali klíček? Já vím, že jsem tady v tom stavu už byl, ale tak musí být někde schovaný. Jinak jsem prdelí. A jsem prdele. Ha, takže tady bych to pro dnešek ukončil. Zjistím, jak se dá jít dál a je to kratší než obvykle. Bude to mít nějakých 12-13 minut a nevadí. Takže doufám, že se vám to líbilo a u dalšího videa zatím čus. Takže, já vás vítám u druhé části Let's Playe custom storky Sealed. A hraju to asi tak 5 minut po tom, co jsem dotočil ten předchozí. A takže jsem se radši na to vzal tady plyšáka, protože už to je fakt psycho a budu ho mít celou dobu tady u sebe. A jdeme na to. Snažil jsem se pokombit kudy jít a vymyslel jsem, že tady tyhle ty dveře vlastně zamčené vůbec nejsou. Jdeme dál teda. Co to je, ty nějaký houby? Nebo hlína? Co? Ti mrdá! Cože? Aha. Děláš srandu, že to tady končí. Dobře, takže tohoto asi přidám teda k tomu předchozímu videu, aby to bylo v jednom. A... Oh, nenávidím kámoše. To bylo fakt strašný custom story. A takže... Já se budu těšit, nebo vy se teda můžete těšit na další Let's Play custom store. Na nejmnožnější slovo od custom story. Prostě, se můžete těšit na další video. A... Já se jdu asi převlíct, protože jsem se nejspíš pochcel. A zatím čus.